Ještě mi ten mop vybestý je mizerný. Ne, já to musím vytřít, prdělko. Dakota, Delta Force. Pimprdle mučí Dragunova. Bestie je stále v obležení mob. Já to dotřuju. Kriste pane. Ještě zde mám říšť, jinak bych tam vláčeli za nohu někde. Dum-dum. Dumínku, puš to. Dumínku. To nemusím vytírat. To má svý výhody.